Dneska musíte být obzvláště ticho, protože nějak na mě něco leze a já prostě nějak, jako třeba to uděláme dokonce kratší, jako protože možná to ani do celý neodpovídám tuhle přednášku. Takže posledně, jako jsme měli větu. Malá věta z Pernerova. A myslím, že to byla věta o maximálním počtu množin v nezávislém systému množin. A ta se dá formulovat tak, jestliže Bn je boolovská částečně uspořádaná množina. Což je teda, připomenu, potence množiny 1, 2 až n s inkluzí, s relací inkluze. B3 je ten takovej ta krychlička, kterou si stále kreslíme, že? Takže, jestliže Bn je boolovská, tak potom alfa Bn, je n na ten půl. Přesně. To je víc, než bychom očekávali, protože máme větu o dlouhém a širokém. A věta o dlouhém a širokém nám říká, to poznámky, věta o dlouhém a širokém nám říká, takže věta o dlouhém a širokém, kterou jsme dokázali předtím, dává pouze, to dává alfa Bn krát omega Bn je větší nebo rovný než počet prvků. Bn. No počet prvků, to tímhle jsem označil počet prvků. My všechno víme, tohle je rovno 2 na entou, protože to je ta potence. Co je? Kolik je omega? Omega Bn, to je maximální řetězec v té částečně uspořádané množině všech podmnožin inkluzí, to jsme už říkali několikrát, ten nejdelší řetězec, který se tam najde, má počet prvků n plus 1, že jo, prázdná množina, jeden prvek, druhý prvek, že jo, třetí prvek, takže to omega Bn je n plus 1, to znamená, že to alfa Bn, z toho dostáváme, že to alfa Bn je větší nebo rovný než 2 na entou děleno n plus 1. No my jsme dokázali něco snad lepšího. Ne? Dokázali jsme skutečně něco lepšího? Není to z rovínka rovno, tak prostě třeba se může stát, jako že to n na ten půl je z rovínka prostě přímo rovný tomuhle číslu, že jo, ne? A to je závažná otázka, o kterým si budeme teďka povídat, která se týká odhadu. Kolik vlastně tohle číslo je? Kolik to n na ten půl je? Bo jak ho vyjádřit po nějakým jiným způsobem? Jiná otázka je, jako, a to teďka si právě řekneme pár poznatků k tomu, kolik je n faktoriál. Jako, to je na první pohled jako hloupost, ne? No n faktoriál je n faktoriál, to je 1 krát 2 krát 3 až krát n, že?
Ale všimněte si, tam jsou ty tři tečky, že? Jak jsem stále upozorňoval. To není tak úplně jako rozumnej výraz. Já bych to chtěl vyjádřit nějakým jiným způsobem. Jako třeba já bych chtěl vědět, jako je n faktoriál. Je větší anebo menší než 2 na n tou? Tak tohle bych chtěl rozhodnout. Je větší nebo menší než k na n tou pro nějaký, nebo 10 na n tou třeba. No jak když, jo, odpověď na to je, třeba jako n faktoriál je větší nebo 2 na n tou, no zdá se jako, že jo, když si to n faktoriál napíšete, tak je to 1 krát 2 krát 3 krát až n, no tak v podstatě všechny ty čísla jsou větší než 2, dokonce potom drsně větší než 2, že jo, no takže prostě zdá se, že to bude daleko víc než těch 2 na n tou. Ale samozřejmě ne vždycky, ne? Že jo, to je prostě, že jo, například 0 faktoriál je 1, že jo, jako což je, a prostě 1 faktoriál je 1 a to není větší než 2 na prvou, že 2, že jo. Do toho, člověk je v takové oblasti, čemu se říká asymptotická asymptotika nebo asymptotická analýza. Kdy prostě člověk chce napsat nějaký odhad, že n faktoriál je větší nebo rovný, jako je nějaký funkci fn pro všechna n, které jsou n větší než nějaké číslo n nula. To vede v klasické matematice, to vede na hezký značení, kdy člověk píše, že když si myslí, že mám dvě funkce f a G jsou funkce třeba z reálných čísel do reálných čísel, reálné funkce, tak jako prostě já řeknu, nebo z přirozených čísel do reálných čísel, tak já řeknu, že F je malý o G, že jestliže F děleno G se jde k nule pro nebo fx děleno gx, ježišma, gx se blíží nule pro x jdoucí do nekonečna. A píšu f velké o g, jestliže fx je menší než nějaká konstanta v gx pro x dostatečně velká, že? Pro x také jdoucí do nekonečna. Pro nějakou konstantu C. To je hezký říct, tohleto značení tady, protože tohleto značení pochází z teorie čísel, vymyslel si ho Edmund Landau byl profesorem Göttingen a Jarník, o němž je tahle ta přednáška, se proslavil tím, jako, že byl u něj jako mladý post, když dostal doktorát, tak tam jel na postdoktorátní místo a prostě dokázal tam velice pěkný věty a Landau ho měl velice rád. Takže tohle to značení vlastně, jako, a to budete mít jako v podstatě podrobněji v jiných oblastech. Takže nás zajímá vlastně, nás to zajímá, jak to vypadá pro velké hodnoty n, nezajímá, jak to vypadá pro nulu a pro jedničku, jakože jo, a zajímá, jak je to od deseti dál. Tak takových pár jednoduchých odhadů si teďka uvedeme, třeba začněme s tím faktoriálem. To je klasická partie, vlastně, která patří dnes do teorie čísel a o tom je známo. V podstatě o tom je známo všechno vlastně, že jo, to se zkoumalo jako dlouhá staletí tyto otázky. Nakážeme větu, která v podstatě poskytuje dobrý odhad pro n faktoriál a ta věta říká, že n faktoriál je menší nebo rovný, vlastně pro všechny n je menší nebo rovný než n plus 1 lomeno 2 na n-tou a větší nebo rovný
než n nad n půl. Takže ze zdola máte mocně, máte n na n půl členů, n krát n, n půl krát, a nahoře ze zhora máte, máte n krát n plus 1, že jo. Není tak špatný, jako, že jo, prostě. Tenhle odhad jako není tak špatný. V mnoha aplikacích, jako v takové asymptotické analýze, když si pomůžete, že tam odečtete jedničku, nebo i tam odečtete dvojku, tak to zpravidla vůbec nepomůže, že jo, tam prostě záleží na tom hlavním členu, jaká je ta mocnina, že jo. Takže tadyhle v tom případě n tá mocnina n, a tadyhle ten dolní odhad je n půl tá mocnina n, že jo. Řekněme si důkaz toho, že aspoň něco dokázali z této oblasti. Ten důkaz je, to je docela slavný důkaz, připisuje se Gaussovi. Já nevím, jestli to Němci ještě tahle píšou, já myslím, že oni teďka už píšou dvě sly, jenom, že to je nějaká, oni taky mají různé reformy jako my, tak teďka píšou, jako, už to píšou, myslím, tahle. Jako. Gauss jako žil na začátku 19. století, na dokáčku 19. století v Göttingách. Prostě někdy se mu říká, že to je kníže matematiky. Vyřešil problém, který byl otevřený od Řeků, že 2000 let. Takže tenhle ten, možná je to legenda, ale tenhle ten jednoduchý důkaz se připisuje Gaussovi. Je tam jako jemný trik. Napišme si n faktoriál, to už tak někdy bývá, že to spočítá tím způsobem, že zdánlivě budu počítat složitější věc. Tak spočítejme, jako by to nebylo moc malý, udělejme to na druhou, že? Spočítejme, kolik je tohle na druhou. Ne? No tak to, teď to napišme pomocí těch tří teček, že jo? Tak to je 1 krát 2 krát 3 krát až n, že jo? A ještě jednou, že jo, 1, 2 krát až krát n. A když je člověk Gauss, tak to udělá trošičku figl na to, že 1, 2 až, udělá to až n. A teďka to napíše pod to, jakože jo, napíše to obráceně. N krát n minus 1 krát až 1. Takže tady bude n minus 1 třeba krát n, a tadyhle bude 2 krát 1. Ten to jenom jako uspořádal jinak, že? Ne. Taky jsem to napsal. No teď, když se na to podíváte, tak vidíte, že to má takový, tenhle ten výraz, jak se napíše, má takovou zvláštní vlastnost, že jo? Že když tadyhle ty dvě čísla sečtete, tak dostanete n plus 1, když tady ty čísla sečtete, dostanete n plus 1, když tady ty čísla sečtete, dostanete n plus 1, že vlastně tohle to je součin od i od 1 do n. I krát n plus 1 minus i. N plus 1 minus i. Jako se myslí tahle jako. Tak když člověk něco takového napíše, tak si to musí ověřit, že jo, ne, tak jako prostě hlavně na začátku a na konci, že jo, tak tady prostě je první člen pro jedničku je jednička a ten druhý je n plus 1 minus 1, což je n, že jo, pro dvojku, a to prostě si to podíváte a vidíte, že to skutečně tahle funguje. No tak uvažujeme, co tyhle ty čísla vlastně nebo jaký tyhle ty čísla mají vlastnosti, takže stačí udělat dolní a horní odhad na tyhle ty čísla, že jo. No, tak si třeba řekněme nejdřív, takže uvažujeme i, nebo napíšu to tady pod tím, když náš tady, i krát n plus 1 minus i, je větší nebo rovný než čemu? No tvrdím, že to je vždycky větší nebo rovný než n. Ne.
No a tak jak by to člověk jednoduše dokáže, tak například pro i rovno jedný to platí, že? Protože to je 1 krát n plus 1 minus 1, to je 1 krát n. A když to bude, a když to i bude větší než 1, tak tady je a bude jako menší a bude třeba menší než n půl, že jo? Menší nebo rovný než n půl. Tak tady je číslo, které je aspoň 2, že jo? A tohle to druhé číslo je aspoň n půl, že jo? Protože to je menší než n půl. To bude n plus 1 minus n půl, tak to bude aspoň n půl, že jo? Takže je to 2x, je to určitě větší než 2x n půl, což je zase n. Takže jsme to dokázali pro to, že jo? V tom druhém případě tady bude aspoň 2 a tady bude aspoň n půl. A samozřejmě stačí, že to je symetrický, že to prostě stačí, nemusím vyšetřovat případy, které jsou větší než n půl, protože to, potom to bude tohle to menší a tady bude větší než n půl. Takže vím, že tohle ty čísla jsou aspoň n, a to znamená, že toto je větší nebo rovný než součin i od 1 do n nad n, to, n, že? Což je teda rovno n na n tou. No ale já jsem začal s tím, že to je teďka je to na druhou, takže vlastně už jsem dokázal ten dolní odhad, protože z toho plyne, že ten dolní odhad je n faktoriály větší nebo roven než n nad n půl. Já jsem tady spočítal, že druhá mocnina je větší než n na n tou, tak udělám odmocninu. Takže tím jsem ukázal tu první část. A ta druhá část je slabouhlince zajímavější a opírá se o vlastně jako je obecnou věc, že jo, z nich určitě jste někteří to měli, vím, že to je ve středoškolské matematice, a to je, že geometrický průměr je menší nebo rovnej než aritmetický průměr. A víte, že jo, že odmocnina vlastně platí lema, že odmocnina a krát b, když a a b jsou nějaký čísla, je menší nebo rovný než a plus b děleno 2. No jestliže tohle to dokážeme, za chvilku si to řekneme si na to 2 důkazy dokonce, jako, ale z tohoto okamžitě, ne, lema implikuje ten horní odhad. Lema implikuje horní odhad. Proč? Že ono, protože každé z toto i krát n plus 1 minus i, že i krát n plus 1 minus i je menší nebo rovný než a plus b, n plus 1, to je, když to sečtu, tak vždycky dostanu n plus 1, to je právě jediný ten trik, který Gauss vymyslel, že jo, je to stále sčítá na stejné číslo, je to n plus 1 děleno 2 na druhou, že jo. To, že je to na druhou, je úplně skvělý, protože potom se to stejně bude odmocňovat, takže jakoby se to odmocní člen po členu a dostanu tam jenom ty součiny toho n plus 1 děleno 2. Takže z toho okamžitě plyne ten horní voda. Tak proč platí ta nerovnost mezi tím aritmatickým a geometrickým průměrem? To je zajímavý docela. Tyhle věci většinou mají jako prostě hezký pozadí, že? Ne? Třeba geometrický nebo kombinatorický pozadí. Tak řekněme si důkaz lematu. Jste se mnou? Všichni rozumíte, kde jsme dokázali? Všichni víte, že jsme dokázali horní odhad. Jo? Takže důkaz lematu. Tak buď to může člověk udělat tím, že prostě
udělá nějakou aritmetickou manipulaci, aniž by tomu rozuměl, že jo, ne? Tak jako prostě udělá, třeba udělá odmocninus A, co tam je, odmocninus A, minus odmocninus B, to celý na druhou, jo. Ať už je to co A, B jsou jako prostě čísla, těm kladný, že jo, tak jako prostě tohle jste určitě větší nebo rovný nule. Když to prostě rozvednete, jako prostě podle vzorečku, který znáte, tak to je odmocninus A na druhou, to prostě to odpuste, že to píšu takhle primitivně, odmocninus B plus odmocninus B na druhou, že jo, a to je teda větší nebo rovný než nule, tak když to převedu, že jo, tak dostanu přesně, že to je A plus B děleno dvěma je větší nebo rovný než odmocninus A krát B. A je takhle jiný způsob, který se dá jako prostě říct, který pro jednoduchost si řekneme jenom, když ty čísla jsou přirozený, jako jsou v tom našem případu, jsou přirozený. Takže to je důkaz lematu 1, důkaz lematu 2, důkaz lematu 2. Úplně jiný. Tak prostě co ta věta říká vlastně, že jo? Já když mám, představte si, že já mám množinu, nějaká, teďka já mám množinu x a já mám množinu y. A dohromady, dohromady ty množiny jsou disjunktní. A ty množiny dohromady mají řekněme n prvků. A já bych ty množiny, já bych teda tuhle tu celou množinu, to x jednoceno y, já bych ji chtěl rozdělit na ty množiny x a y, aby ta relace mezi x a y byla co největší. Takže nalezněte x a y, tak, s těmito vlastnostmi, že? To znamená, že mají dohromady n prvků, nalezněte x tak, aby x krát y bylo největší. Taková optimalizační úloha, že jo? Chci rozdělit, se vyskytuje často, že jo? Mám danou množinu, která má n prvků, a já ji chci rozdělit na půlku, nebo na dvě části, tak, aby součin těch velikostí těch množin byl co největší. Ne? Tak a odpověď je, že x a y jsou poloviční velikosti, že? Poloviční velikosti. Proč se tam napsal úvozovky poloviční velikosti, protože ta množina může mít lichou velikost, to n může být liché, tak v tom případě není žádná poloviční velikost, ne? No, tak jedna z těch množin bude n půl a n půl celá část, a druhá bude jako n půl ta horní celá část. Čo? To znamená poloviční, to znamená n půl dolní celá část a n půl horní celá část. Takže co nejstejnější velikosti, že to. No to je to na tím, tak předpokládejme. Že máme, že x a y jsou takové, že jsou takové, že ty jejich velikosti, že x je větší než y, a jejich rozdíl je větší nebo rovný dvěma. Jestliže je menší nebo rovný jedna, tak když to množina je
množina je lichá, tak jsou stejně, skoro stejně veliké, liší se jenom o jedničku. Jestliže se liší jenom o jedničku, tak a ta množina je sudá, tak potom jsou stejně veliký. Že? Takže nech nastane tohleto. A tak si nakresleme ten obrázek, jak to vypadá. Ještě jednou si to udělejme. Tady je ta množina x, tak udělejme to rovnou tahle, ta množina je rozdělená, tady je množina x a tady je množina y. A y je, ta x je větší o dvě. Ne? No tak vezměme libovolný prvek x z té množiny x a přemístěme ho do množiny y. Takže zvol x je z x libovolně. A uvaž množiny rozklad x čárkou y s čárkou tak, že x čárkou je x bez toho prvku x a to y s čárkou je, že k tomu ten x přidám. To znamená, že to je y, ta stará, sjednoceno s tím jedním prvkem y. X. Tak. No tak se nic nestane, ne? To je prostě malá lokální změna, že jsem jeden prvek přemístil na jedno místo. Jako. A pak já počítám, jaký je ten součet těch velikostí. Součet těch velikostí je prostě počet dvojic jako mezi tím. Že? Tak všechny dvojice tam zůstanou, jak tam byly předtím, akorát, že ty dvojice, které šly z x do y, ty zaniknou, protože se to přemístí do y. A ty dvojice, které tam nebyly, totiž z x do x, tam najednou budou. Takže ubydou, je to český slovo, ubydou, prostě zmizí, ne? Možná není ani český slovo, ne? Zmizí, zanikne. Zmizí dvojice x, y a nově budou vytvořeny pro y je s y a nově přibydou dvojice x čárkou, kde x čárkou je z x bez toho x. No jo, ale kolik pak těhlen těch je? Že jo, těhlen těch je y. A kolik je těhlen těch? Těhlen těch je x. X? No, bez jedný, že? Ne? Ale to je víc, že? Ne? Tak jsme si pomohli. Jsme si prostě tím, že jsme přemístili ten jeden prvek, tak jsme si pomohli. Přibyly dvojice. No tak to budeme dělat furt, že? Dokud nás to omrzí, jako prostě kdykoliv nastane tohleto. Když to nenastane, tak máme rozdělení na dvě stejné části. Že? Takže nalezli jsme lepší rozklad. To znamená, že tohleto je menší, že jo? To je ostře menší, že jo? Tak pardon. Jako ostře menší, nalezli jsme lepší rozklad. To vytáhnu. Nalezli jsme lepší rozklad. Nalezli jsme lepší rozklad. Vidíte, cítíte ten rozdíl mezi těma dvěma důkazama? Že? To je samozřejmě daleko jednodušší důkaz. Jsme to udělali velice rychle,
ale do toho nevidíte, co se tam děje. To musíte mít nápad zrovna, že se dělá, že se udělá jako odmocninas A minus odmocninas B. Tenhle ten druhý, to je dokonce algoritmus, že jo, ten vám říká, jakým způsobem to najdete. Že jo, prostě budete to postupně přehazovat, jako že jo, až to... Takže tím jsme dokázali tu faktoriálovou. To není tak špatná věta, jako třeba důsledkem toho je, důsledek. To máte ve skriptičkách, jako tuhle tu. Máte toho tam daleko víc, tahle ta kapitola okolo odhadu, ta je psaná jako prostě trochu jako, tam je toho docela dost, jako když jsme to psali, tak jsme spolupracovali s panem profesorem Nekovářem, který se zabývá jako teorií čísel, kterému se tyhle ty otázky velice, velice líbí. Jako pěkným důsledkem toho je například, vezměme si libovolnou funkci mohlo z množiny 1, 2 až n do množiny 1, 2 až n. A ptejme se, jaká je pravděpodobnost, nebo v kolika případech tahle funkce bude permutace. Ne? Řečeno, jaká je pravděpodobnost, pravděpodobnost, to píšu sloby, pravděpodobnost jevu, že F je, můžeme napsat zkráceně, je pi, že jo, ne. F nikdy není pi, ne, tak prostě pravděpodobnost je nula, že jo, ne, ale že tím zmíním, že funkce f je permutace. Takže jaká pravděpodobnost je, daná funkce je permutace? To je jednoduchý spočítat, to víme, kolik je. Je taky háček chybí asi, že jo? Pravděpodobnost, tak kolik pak to je? Kolik je permutací? Víme, n faktoriál. Kolik je všech zobrazení? Víme, spočítali jsme předtím, je n na n to. Přesně. Takže spočítejme horní odhad toho je. Takže je to n plus 1. Použijeme našeho odhadu. N plus 1 děleno 2 na n to. Krát 1 lomeno n na n to. Že tohle to se rovná, to je jak n plus 1 děleno n, to celý na n tou, krát 1 děleno 2 na n tou. Tohle to je číslo 1 plus 1 lomeno n, to celý na n tou, to je tu též, jo? A to budete mít v analýze, tohle to se blíží e, základu přirozeného logaritmu 2,71 jako v šatnářce, tomu samému e, Eulerový konstantě e. Takže tohle to se blíží k e na 1 děleno 2 na n tou. Nebo dá se to přibližně je to tolik. Takže ta odpověď, to, že náhodně zvolená funkce je permutace, je exponenciálně malá. Ta pravděpodobnost je až na konstantu 2,71 krát 1 děleno 2 na n tou. Takže to je prostě malý číslo. Že? Takže ta pravděpodobnost, že většina funkcí není permutace. Že? Pro takovýhle, vidíte, pro takovou úvahu prostě člověk potřebuje jako se třeba takovýhle odhad, který jsme si ukázali, jako perfektně hodí. Že? A ten odhad není tak úplně špatný, protože, jak jsem řekl, ta otázka se studovala
do značné podrobnosti. A pro zajímavost uvedu nejlepší známý odhad, jako to je takzvaná Stirlingova formule. Stirlingův vzorec. Označme si funkci fx. Je funkce n na ntou děleno e na ntou, zase ten základ přirozeného logaritmu, krát odmocnina z 2π n. A potom platí, že n faktoriál děleno tou funkcí fn se blíží jedničce pro n jdoucí do nekonečna. Takže tyhle ty dvě funkce. Takže n faktoriál je vystižený dobře tadyhletou funkcí. Takže vlastně ten místo v tom vzorečku, že jo, vidíte, že ten horní odhad je n plus 1 děleno dvěma krát na ntou a vlastně pravdivá hodnota místo dvojky je tam 2,71. Že jo. To už není tak špatný, že jo, ten náš jednoduchý. To dá trochu práce, že jo, tenhle ten důkaz a někdy se to učí v analýze. Že jo, ten. Nevím, jestli to budete učit. Dobře. Co tahle o kombinačním čísle? Co dokážeme? Otázky k tomu? Co tahle o kombinačním čísle? Že jo? N nad kátou. Odhady. No. V mnoha případech člověk vystačí s jednoduchým odhadem, že to je menší než N kátou. Jako. To je zřejmé, že to je N kát. Protože to znamená, že člověk zapomene na to jmenovatel, že jo. My n krát n minus 1 až n minus k plus 1, že jo. A dole je k faktoriál, no tak prostě místo toho ve jmenovateli, místo abych odečítal, napíšu jenom n a na ten jmenovatel zapomenu. A kolik je dolní odhad na to? Dolní odhad je n děleno k. Na kátu. Jak na to můžu přijít, na tenhle ten odhad? No to já když to napíšu přímo z toho výrazu, že jo, já když ten výraz napíšu, tak to je n krát n minus 1 krát n minus 2 až k členu n minus k plus 1. Teďka po členu, že jo, tady je k minus 1, tady je k minus 2, až 1. No a ono platí, že jo, že když píšu n minus i děleno, abych to dobře napsal, k minus i, tak tohle je vždycky větší nebo rovný než n děleno k, že jo, jestliže n je větší nebo rovný než k, je větší než i, je větší než 0 asi, nebo větší než 1, tak nevím. Že jo, to je jednoduchý, jako jestliže to převedete, tak tady dostanete kn minus ki a tady zase dostanete kn minus ni, jestli předpokládáte, že n je větší než k, tak dostanete tuhle tu nerovnost. No tudíž vy tam místo těch všechny členy jsou menší nebo rovný než ten první člen a to přesně ta formulka tvrdí. Ne.
Na Vyskriptech máte uvedenou, tam je několik odhadů, že jo, pro zajímavost, což jako prostě se, my se spokojíme s tímhletím, s těmahle dvěma odhadama. Víme, že N nad K je teda ze zdola je N děleno K na K a ze zhora je to N děleno K krát E na K. Doufám, že jsem to napsal dobře. Kde E je zase ten základ toho přirozeného logaritmu. Zajímavý, jak se v těchto jednoduchých otázkách stále vyskytuje ten základ toho přirozeného logaritmu. Proto se mu říká přirozený logaritmus, to je jeden z důvodů, že jo? Protože se přirozeně vyskytuje prostě v těchto otázkách. Je daleko přirozenější v těchto souvislostech než třeba dvojkový logaritmus. Jako z hlediska počítačů jako je dvojkový logaritmus daleko důležitější než přirozený, ale v takových těch konkrétních případech se vyskytuje. To je velice často se ten přirozený logaritmus vyskytuje. A jedním z důvodů je právě ten rozvoj toho čísla E a tadyhle ta vlastnost, že limita 1 plus 1 lomeno je na N tou, že se blíží k tomu číslu E. To není žádná mystika. No a jako závěrečnou poznámku, že jo, vlastně všimněme si, že N nad Ktou je, když napíšu N nad K minus první, tak tady něco napíšu, že jo, asi tady napíšu K, ve jmenovateli musí přibejt K a v čitateli musí jít trochu víc, že jo, tak musí přijít N minus K plus 1. Tak. No ale z toho plyne, jestliže to K je menší nebo rovný než N půl, když K je menší nebo než N půl, tak tady v tom čitateli bude něco větší nebo rovný dole, takže to bude větší než 1. To znamená, že to prostě pro K menší než N půl je to rostoucí. Platí, že N nad K, to vypíšu, to je větší nebo rovný než N nad K minus 1. Že a možná bych to měl napsat takhle ostře, že jo. A naopak jestliže K je větší, tak je to klesající a z toho plyne známá jako tvar té funkce N nad K. Prodané N a tadyhle bude K rovno 1, 2, že jo, a tak až N půl, že jo, až N. To samozřejmě je jenom obrázek takový jako schematický, protože samozřejmě tohle to jsou čísla, které nabývá jenom celočíselnej hodnot, takže to si jako představuju, jako prostě to jako protahuju tu přímku, že jo. No ale ono, když to N bude veliký a budu stát trošičku dál, že jo, například kdyby to N bylo tamhle vzadu někde, tak prostě ono se to slije do téhle tý křivky, že jo. Ne. Jak je ten vzoreč, jak je to? A to číslo N na ten půl je přesně ta výška toho, že jo. Ta výška je to N nad N půl. A to jsme právě určili, že jo. Kolik to N na ten půl je? Jestli třeba, kdyby to bylo sudé, udělejme si 2 M nad M tou. A dvě odhady, které nejsou příliš složitý ukázat, které v podstatě i v těch slibtích máte, je 2 na 2 m, lomeno odmocnina z 2 m. A je to větší nebo rovný než 2 na 2 m, děleno 2× odmocnina z m. Takže vidíte, vzhledem k té, a to je poslední poznámka o těch odhadech, vzhledem k tomu, co jsme
tohle to dokazovat nebudeme, tenhle ten vzoreček. A říkám, to není složitý, a dokonce to máte v těch skriptičkách tak na stránku a půl dokázáno. Jako. Takže my jsme to alfa BN, víme, že je větší nebo rovný, než dvě na N to uděleno, dvě na N to uděleno N plus jedna. A tadyhle ten výsledek nám říká, že to alfa BN je přibližně, až se jako ve jmenovateli se to líší o tu odmocninu s dvojkou, že je přibližně dvě na N to děleno odmocnina s N. Že? Takže jsme si jako pomohli, že jsme dokázali silnější výsledek, než jenom ten výsledek, který plyne z té věty o dlouhém a širokém. Mimochodem, tenhle ten obrázek je naprosto nerealistický, protože to, tady máte N, že jo? To je tahle. A tadyhle ty odhady říkají, že to je dvě na entou, to znamená, že ten správný obrázek je nějaký takovejhle, že prostě jak se to nekreslí, že to by se tam ani ten slon potom nevešel. Takže je lepší to kreslit trochu jinak, že? To samozřejmě velice intenzivně zkoumalo, že jo, to je takzvané binomické rozdělení ve statistice, že jo, například se ví, že jo, že tadyhle to má takovou šířku od moc minus n, nebo dvakrát od moc minus n, že jo, tam je většina té hmoty soustředěná, že jo, a podobné jako výsledky, že jo. Takže bych jenom vlastně cílem tohohle, řekněme, týhle z tý části té přednášky je prostě vysvětlit vlastně, a to bych byl rád, byste si zapamatovali z toho, vlastně co tady děláme, že jo, ne, prostě snažíme se jako prostě tu funkci, která je definovaná třeba jako n faktoriál, jako je, snažíme se ji napsat nějakým explicitním způsobem, porovnatý s jinými explicitními funkcemi, že jo. To je úvaha, že jo, mám n faktoriál, že jo, já vím, kolik to je, že jo, nebo znám ten vzoreček a někdo mi na mě vybafne, že jo, tadyhle za rohem na mě vybafne, že jo, nějaký, neřeknu kdo, že jo, třeba děkan, že jo, na mě vybafne a zeptá se mě, jako prostě, je to větší než n stovka na n to, že jo, je to větší nebo menší, že jo, to je. Jo, nebo ne? Jo. To už víme, že jo, ne? Podle těch odhadů, že jo, ne? V podstatě nějak jako tam je ten vedoucí člen, je vždycky je n na n tou, nebo n na n půl, že jo, a n na n tou je, v tom je jako dobrý jako prostě používat jako logaritmu, že jo, je 2 na n krát logaritmus n, že jo. A tenhle ten logaritmus, ten přebije prostě jakoukoliv mocninu, že jo, prostě. Jako tohle je 2 na n krát logaritmus 100. Logaritmus 100 je konstanta, že jo, to je nějaký číslo. A n na n to je, tady je logaritmus n, tak prostě jestliže budu žít dostatečně dlouho, tak jako prostě se dočkám, že prostě, že to bude větší, že jo, třeba ze začátku ne, že jo, to je. Ale prostě ten n faktoriál roste rychleji než libovolný polynom, nebo libovolná mocnina nějakého čísla. Tak je podobné otázky, že? To není vidět. Že? Ten n faktoriál, to je prostě to je číslo, které je prostě vytvořené nějakým způsobem rekurzivním, že jo, rekurentním, že jo, vytvořený indukcí, že jo, to prostě je vytvořený pomocí třích teček, že jo. A já položím konkrétní otázku, je to větší, menší než jako prostě to též jako toho kombinačnímu číslu. To kombinační číslo je vytvořený jako prostě indukcí, je vytvořený jako postupem, že jo? Já se potom ptám, jestli prostě to číslo je menší nebo větší než dané jiné číslo. Proto jsou ty odhady, že jo? Proto se tohle to dělá.
Takže přicházíme, kdo to nesleduje, nebo má s tím problémy, tak se probuďte, jako teďka začínáme úplně něco jiného, nebo trochu jiného. Jako, budeme si povídat o grafech. Tak zhruba polovina těch skript je věnovaná studiu grafů. Co je graf? Graf je konečná množina. Vytneme V. A množina dvoubodových podmnožin, dvouprvkových podmnožin množiny V. Množiny V. Jsem měl napsat, to je množina E. Téhle množině říkáme množináme vrcholy. A takhle tomu říkáme hrany. Hrany toho grafu. Takže ten graf je dvojice, vlastně vrcholy a hrany, to už teda znáčorňujeme, tak ten by si mezi se mohli napsat graf G. Graf G je teda dvojice V a E. Je to konečná množina nějakých prvků, jsou vrcholy. A plus jsou tam ještě nějaké spojnice mezi tím, což jsou dvouprvkové množiny té množiny B. Je více druhů, že jo, to je věc, která se vyskytuje taky, myslím si, jako že to je součástí nějakých osnov už, že jste něco takového viděli, že jo. To je věc užitečná, že jo, prostě mnoho věcí, které se vyskytují ve skutečnosti, například nějaký schémata jako výrobní, že jo, nebo schémata jako prostě jako rozvrhovací, nebo se vyjadřují pomocí grafu, že jo, dokonce i v reklamě se vyskytují, jako tam, když už se vyskytují v reklamě, tak se vyskytují všude, že ne? A v matematice taky zcela překvapivě, jako, že jo, ten pojem grafu je velice užitečný. Že jo. Mnoho věcí se dá zredukovat, jako člověk tak, jako když je člověk matematik, tak se zaraduje, když prostě něco může formulovat jako pomocí grafu. Když něco může definovat pomocí grafu, tak si říká, no tak to už je hotový skoro, už je to skoro, tak už tomu rozumím, jako to už to asi vyřeším, že jo. No tak uvidíme, že tomu tak vždycky nemusí být, ale jako dobrá heuristika, dobrý jako takový pravidlo, že jo, jako prostě to skutečně, to je objekt velice jednoduchý. A jeho síla spočívá v tom, že leží někde tak na pomezí algebry a geometrie, že jo, a prostě využívá jako se všech těch oblastí využívá jako to dobré, řekněme. Dobře, takže máme jako prostě graf je množina vrcholů a no tak jsem řekl jako, že vlastně proč jako prostě říkat o vrcholy a hrany, že jo? To je například jako například geometrie, to pochází z geometrické motivace, protože poli mnohostěny lze pokládat za grafy. Máte pravidelný čtyřstěn. Tak tyhle ty vrcholy toho mnohostěnu můžete považovat za vrcholy toho grafu a ty hrany, které prostě, kde se ty sousední stěny jako prostě toho mnohostěnu jako dotýkají,
ty můžete považovat za hrany toho grafu. Odtud je ta terminologie, že? Ta terminologie jako prostě pochází jako z teorie mnohostěnů, že? Ne? Jako, ne? Jestliže prostě ten, jestliže to vede samozřejmě potom k takovým jako řekněme lingvistickým paradoxům, že mluvím o vrcholech v rovině, že jo, třeba ne, tak nech tohle, to je 6 vrcholů v rovině, že jo, no tak jaký vrcholy jsou v rovině, žádný vrcholy nejsou v rovině, ty jsou, musí být, především tam musí nějaký kopec, že jo, aby tam byl nějaký vrchol, ne, ale tak jako prostě, ale tak se tomu říká, že jo, to je prostě vrcholy, grafy mají vrcholy a mají hrany a ta motivace je prostě, ta motivace je teorie, toho je mnoho stěn. Jinej. A to vede jako v podstatě jako na znázornění, jako ten, a nejenom to, že ta terminole pochází z geometrie, ale prostě každý graf si mohu představit jako prostě takovým geometrickým způsobem, to je nazvaný kreslení grafu. Vrcholy budou body v rovině. A hrany budou úsečky, anebo křivky, oblouky je spojující. Stejně jako jsem to udělal tady, že jo, ne? Tak prostě ten graf můžu být, třeba když mám těch 6 bodů, tak můžu jako prostě ty jeho hrany můžu znázornit nějakýma obloukama, které je spojují, že? Nebo úsečkama. Přičemž musím dát pozor, kde jsou ty vrcholy, například v tomhle momentu, tahle tom jsem žádný bod není, tady prostě jenom se ty oblouky kříží. A jeden na ten samý, ale pro nás ten graf je ta dvojice. Že jo? To znamená, že já když vemu 4 vrcholy a tyto 4 hrany, 1, 2, 3, 4, a když vemu je 1, 2, 3, 4, tak dostanu trochu jiný obrázek, že? Ale prostě ale vyjadřují ten samý graf, že? Ne? Totiž graf je co? To vyjadřují totéž, vyjadřují 1, 2, 3, 4, to je množina vrcholů, to je B. A hrany jsou všechny dvojice 1, 2, dvojice 2, 3, dvojice 3, 4 a dvojice 1, 4. A ta je ve obou těch obrázkách stejná, že jo? To kreslení těch grafů je pomůcka, že jo? Prostě je to znázornění ty věci, že jo? Já nestetožňuju ten obrázek s tím grafem. Prostě tohle je, tahle dvojice je ten graf, že jo? Ne tohle, že jo? To je nakreslení toho grafu. Takže mám pojem, koten, přestože je to pojem tak jednoduchý, tak některé otázky jsou samozřejmě pro něj složitý. No a už počíná jen ze začátku. Když mám dva grafy, řekněme graf VE a jiný graf G s čárkou,
Tak já bych chtěl říct, kde ty grafy jsou stejný. Nebo kde jsou podobný. Nebo, jak říká, jsou izomorfní. Takže řeknu, že tyhle tu jsou izomorfní. Jestliže existuje F, vzájemné jednoznačné zobrazení V a V s čárkou, to znamená vzájemně jednoznačné. Vážná bijekce, tak, že když XY, teďka dávejte trochu pozor, já to vysvětlím, XY tvoří hranu toho grafu G, právě když FY tvoří hranu toho grafu G s čárkou. To je obvyklá definice jako v matematice izomorfního. Izomorfní znamená stejný, že jo, ne? No, podobný, že jo, ne? To je jako, že až na přečíslování vrcholů, že jo. Například tenhle, já budu mít ještě jiný vrchol a tady bude jablíčko, že jo, a tady bude hruštička, že jo. Není hruštička, krucinám hruštičku, kdybych... A co tady bude? Tady bude... Co jiného, tady bude ananas, že jo? Tak prostě to je totéž, že jo, ne? Ty prostě akorát jako, že tady jsem jako, ty prvky byly něco jiného, že jo? Prostě chová se to podobně, jako graf, ne? Tak jako, takže jako ten, je ten až na přečíslování těch vrcholů, jako ten graf se, je podobný. Vypadá jedno. To je obvyklá definice v matematice. V matematice vždycky ty většina objektů, říkáme jen struktury, většina struktur má takový charakter, že to je nějaká množina a na ní je něco, že jo? Na ní je půl stránky něčeho jiného, co se jako nějak složitě popisuje. Ne? Může být nějaká metrie, nějak něco, co se chová jako geometricky. Může to být jako vektorový prostor třeba, že jo? To už víte z algebry, že jo? Jste měli vektorový prostory, že jo? Ne, prostě to je, co to je, to je nějaká množina a na ní ještě něco jiného. Sčítá, násobí a bla, že jo? Je tam nějaká operace. A když se řekne, že jsou izomorfní, jestliže tam je bijekce mezi těma nosnýma množinama, tak, že to, co se tam přidalo, ty operace a tak, se zachovává. Ne? Tak to je to též tady, že jo? Ne? To izomorfní, tam jsou ještě ty vrhrany na tom grafu a ty se musí zachovávat. Jako slabunká nanos v algebře většinou člověk stačí, když napíše tohle. Tady musí psát obojí, že jo? Ne? Jako proč tam musí psát obojí? No protože třeba například jednoduchý příklad, udělám takový chlíveček tady, komentář, proč tam je komentář k té ekvivalenci. Jako, protože kdybych se, takovýhle jednoduchý příklad mám, graf, který vypadá tahle, ne? Ten má vrcholy 1, 2, 3, nebo... A potom mám trojúhelník, 1, 2, 3. A tady je bijekce, která převádí jedničku na jedničku, dvojku na dvojku, trojku na trojku, to je bijekce, že? To jsem to dokonce tak zvolil. Ne? Když je něco hrana tady, tak je něco hrana tady. Ale nebudu prohlašovat, že trojúhelník je izomorfní tomuhle, že jo? To je nebe a dudy, že jo? Ne? Tohle to má dvě hrany, to má tři hrany, že jo? To tu rovinu nějak jako rozděluje na dvě půlky, vnitřek, vnějšek, tady ta nic nerozděluje, se chová úplně jinak, že jo? Ten trojúhelník než ta. Než ty dva vrchu. Takže prostě tam nemůžu napsat, tam musí být jako právě tehdy. Proč tohle není izomorfismus? Protože jednička, dvojka je hrana, dvojka, trojka je hrana tady, ale jednička, trojka je hrana tady a tady není, že jo? No to znamená, že tady je hrana a tady hrana není, že jo? Proto tam musí být
musí tam být právě tehdy. To, že v algebře stačí to napsat jedním směrem, to plyne z toho, že ty operace, které se tam vyskytují, jsou úplný nebo jsou totální, se vyskytují na celý té množině. To má důvod jednoduchý. Takže mám izomorfní grafy. Ne? Jak to vypadá, že jo? Třeba si vezmeme tříbodovou množinu. Ne? Takže n bude 3. Nebo v bude množina 1, 2, 3. 1, 2, 3, tady je napsáno. Tak jaký grafy tam můžou být? Tak tam je třeba, tady je 1, 2, 3. Graf, který nemá žádnou hranu. Potom je tam graf, který třeba to je 1, 2, 3. Graf, který spojuje jedničku a dvojku, a trojku nespojuje. Graf, který spojuje, to je trojka, jedničku a trojku, a dvojku ne. A potom ten poslední, jednička je sama a dvojka, trojka je spojená. Potom jsou tam takový tři zobáčci. Bčko je taky zobáček. A potom je tam trojúhelník. Který jsou izomorfní? Tenhle je izomorfní. Každý graf je izomorfní sám se sebou, že jo? Protože to zobrazení zemi. Tyhle tři jsou izomorfní. Protože to je jenom takový otočení, ta bijekce je tam, to je vemu tu hranu a tahle to otočím, že? A dostanu přesně ten samý obrázek. Tyhle ty tři jsou izomorfní, to je zase stejný, že? 1, 2, 3, 1, 3, 2, 1, 2, 3. Tyhle ty jsou izomorfní, tenhle není izomorfní, proč trojúhelník není izomorfní tomuhle, to jsme si právě řekli, tenhle má dvě hrany, tenhle má tři hrany, tyhle jsou taky neizomorfní, tyhle všichni mají jednu hranu, tyhle mají dvě hrany, tenhle ten zase jako izomorfní, protože nemá žádnou hranu. Ne. To znamená, že já mám, kolik těch grafů mám na tříbodové množině, kolik je všech vlastně grafů, kolik je grafů na množině V s n prvky. Fixuju, pevně zvolím množinu s n prvky V. To je jako ta hruštička, jablíčko, ananas, jo? A ptám se, kolik je tam grafů? To je jednoduchý, ne? Co je graf? Graf není nic jiného než množina V, ta je daná, že jo, a nějaká množina hran. Co je množina hran? Množina hran je podmnožina, je nějaká množina dvoubodových množin. To znamená, že to je počítám, je to rovná se počet dvojic V, to je pevně daný, a E je podmnožina V na dvěma. Množina všech dvoubodových podmnožin množiny V. Kolik takových dvojic je? To znamená, že to se rovná dvě na N na dvěma. To je astronomické číslo. To roste rychleji než n faktoriál. Třeba o tom, co jsme si povídali v té první části té přednášky, že to n faktoriál je mnohem menší než tohle. Ne? Proč? Protože to je 2 na n na druhou a bla, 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 ještě něco k tomu. Že? A tohle je 2 na n krát logaritmus n. Logaritmus n je drsně menší než n. Že? Takže tohle je prostě to je daleko víc. Jenom poznámka.
Takže tady jsme měli 8 vrcholů, takže to je 8, celkem to bylo 8. Co, a to se rovná 2 na 3 na 2, což jako spočítám sám, je 2 na 3. Že? To je 8. Že? Takže vidíte, tady jsme jako nešvindlujeme, jsme dosazením jsme ověřili, že náš jsme to dobře spočítali. A kolik je? Kolik grafů? Tak si položme jinou otázku. Kolik grafů na množině V? Na množině V sen prvky. Je neizomorfních. Kolik jich tam můžu najít, že žádný dva nejsou, to je taková trochu hantýrka, kolik jich tam můžu najít, že žádné dva nejsou izomorfní. No to je otázka obtížná. Otázka obtížná, která se vyskytuje jako v mnoha podobách, jako i v aplikacích, například v teoretické chemii, jako je prostě, je, se vyskytuje velice často. Že? To je jeden ze základních problémů, jako prostě v molekulární chemii. Že? Jako ty chemici jako dneska jsou hrozně šikovní, že? A oni dokážou slučovat jako ty v organické chemii, dělají takový dlouhatánský, ne všechno je jenom tak jednoduchý, jako benzen nebo alkohol, že jo, prostě jsou i složitější, jako prostě složitější jako molekuly, že jo, ne? A oni jako prostě tě, i když čeština má překrásný názvosloví jako chemický, že jo, jako, tak prostě nějak jako, když už jsou to molekuly veliký, tak vlastně ty molekuly se, a prostě si ta syntéza probíhá třeba automaticky, že jo, tak ty molekuly se kódují obrázkem, že jo, tím příslušným grafem, že jo, ne? A jakým způsobem teďka poznat, že ty dva obrázky jsou stejný, že člověk, ne, že prostě člověk nedospěl k tomu samému obrázku. No a ta jedna molekula má 500 nebo 50 jako prostě 50 prvků a ta druhá má taky 50 jako, že jo, ne, a vypadají tak nějak podobně a jsou stejný nebo různý, to je závažný problém, že jo, prostě jako v molekulární nebo v organický chemii, že jo. Tak kolik jich můžu najít, těch neizomorfních? To je otázka obtížná, na to jsou známé nějaké techniky, které umožňují to vyřešit jako pro nějaké malé čísla, ale víme, že můžeme to odhadnout, víme, že jejich alespoň, kolik jich je, jejich 2 na n na 2, něčím děleno, čím pak to budeme dělit? Zkuste si to někdo tipnout. Já vemu všechny grafy a chci zjistit, které jsou neizomorfní. Kolik jich taky bude? Vemu všechny a vydělím je tím, které jsou izomorfní, že? A kolik jich může být jako navzájem izomorfních? Jako třeba tady, kolik jich tady může? Jsou 3, že? Kolik jich může nejvíc být? No nejvíc jich může být n faktoriál. Takže já mám, jako já teďka si, jako představme si, jak mám tadyhle ten obrázek, tak místo něj, trošičku jenom takový kousíček ho umažu, tak si představme, že mám jako tadyhle jako celou množinu, všechny grafy na n-bodové množině, a to každý ten puntík je graf. Že jo. To je obrovská množina, je tahle velká, že jo, ne? A některý jsou izomorfní, některý nejsou izomorfní. A co je to izomorfismus? Izomorfismus je, jsem neřekl, ale to napíšu teď, izomorfismus je ekvivalence. Že? Když
Když je něco izomorfní, každý graf je izomorfní sám se sebou, protože to vzájemně jednoznačné zobrazení může být identita. Jestliže mám jako, jestliže nějaký graf je izomorfní nějakému jinému grafu, no tak potom zase ten druhý je izomorfní tomu prvnímu, protože můžu vzít inverzní zobrazení, že jo? A prostě můžu vzít taky jako prostě, jestliže jeden je izomorfní nějakému jinému a ten zase izomorfní nějakému dalšímu, tak oni ten první je izomorfní tomu třetímu, protože se složím ty dva izomorfismy. To je prostě jedno. Takže to je ekvivalence. Ne? No tak to znamená to ekvivalence, jsme nějakou větu, že každá ekvivalence rozdělí tu množinu na části. Že? Udělá rozklad. Ale uvnitř toho rozkladu, jako všechny ty puntíky jsou navzájem izomorfní. Ne? To znamená, že tenhle ten je izomorfní nějakým zobrazením F, nějakou permutací P, a tenhle ten je nějakou jinou permutací P, a ten je zase nějakou další permutací, jako různých permutací. Jako, že jo, na kolik těch permutací je, že jo? Těch permutací je jenom n faktoriál. Takže jako prostě já, když vemu jeden prvek a kouknu se, s čím on může být izomorfní, tak jako jediná možnost je, že mám n faktoriál permutací. Tudíž tohle. Tak každá z těch tříd je menší než n faktoriál. To je taky menší než n To je jenom odhad, tadyhle v tom případě, že jo, tadyhle ten pán je tady sám, tady mám tři izomorfní, ale přitom tři faktoriály je šest, že jo, ne? To neznamená, že jako, že jich vždycky musí být ten, to je odhad, jako nejvíc jich může být ten faktoriál. Kolik to je? To je docela ilustrativní, si tohle to... Říká, znamená, že kolik grafů na množině, označme si kolik grafů, tak si to označme jako malý gn. Co se mi sem ještě doufám vejde, tak to trochu povytáhnu. Tak to malý gn. A udělejme logaritmus, dvojkovej, logaritmus toho gn bude rovný čemu? Bude n krát n minus 1 děleno dvěma, to je n na dvěma, že jo? Minus, a potom n faktoriál. Když to odečítám, tak můžu napsat horní odhad na ten n faktoriál, horní odhad hrubou silou napíšu, že to n na ntou. To znamená minus logaritmu n na ntou, což je teda logaritmus je n krát logaritmus n. Tak to upravme. Jako upravme to tak, aby jsme viděli ten hlavní člen, že jo? Ten hlavní člen je n na druhou, tak napišme n na druhou děleno dvěma. Krát jedna minus jedna minus jedna lomeno n. Říkám to dobře? Ano, jedna minus jedna lomeno n. Minus dvě krát logaritmus n děleno n. Takže ten počet těch neizomorfních grafů je v logaritmu je n na druhou děleno dvěma krát něco. A koukněte se na tohle číslo, tady to jde k nule, že jo? Když jde n do nekonečna, to je nula, že jo? Když jde n do nekonečna, to je taky nula, že jo? Takže ten prostě tempo, tohle to ukazuje, že jo? Že ten počet těch neizomorfních grafů v podstatě je stejný skoro jako počet všech grafů. Že jo? To znamená, že skoro všechny grafy, když vemu dva grafy, tak z pravděpodobnosti jedna, oni jsou neizomorfní, že jo?
jako jeden z takových paradoxů, jako prostě, který je v podstatě nějak jako, a to platí takovým jako v silným smyslu, že jo. V podstatě to říká, že těch tříd, který jsme tady našli, je prostě, je skoro stejně, jako prostě, jako, nebo ne skoro, jako prostě, je prostě stejného řádu, jako prostě, jako všech grafů. Všech grafů je dvě na jedna dvěma, ten hlavní člen je dvě na jedna druhou děleno dvěma. Že? Přesně to znamená přesně to, co jsme dokázali. Že? Takže těch grafů je prostě, těch neizomorfních grafů je obrovská síla. Že? Skoro všechny grafy mají tu vlastnost, že ta třída, ty ekvivalence, má přesně n faktoriál prvků. A to, že ten izomorfismus těch grafů je netriviální, ilustruje také takzvaný problém izomorfismu. Který jsem jako trochu zmínil v té souvislosti s tou organickou chemií. Jako, a to je následující otázka pro dané grafy, grafy G a G s čárkou. Zjistěte, zda G a G s čárkou jsou izomorfní. Jsou izomorfní či ne. Jak poznat, jestli dva grafy jsou izomorfní nebo ne? Na to není známý žádný algoritmus, který byl, na to není známá tahle. Na to je známé mnoho algoritmů, jako ty algoritmy mají různou složitost a různou úspěšnost, jako, ale žádný z těch algoritmů nedává jako uspokojivou odpověď v úplné obecnosti. Není známo, jestli tento problém je těžký, jestli pro něj nebude existovat třeba polynomiální algoritmus, který v polynomiálním počtu kroků by pro dané dva grafy rozhodnul, jestli jsou izomorfní nebo ne. A na druhé straně není známo, že takový algoritmus existuje. Ani že existuje, ani že prostě neexistuje, že jo? Nebo že prostě neexistuje, že jo? To je dokázat, že neexistuje nějaký algoritmus, je třeba otázka jako velice ambiciozní, nebo příliš to chce člověk příliš, ale mohl by chtít, jako aby ukázal, že to stejně těžký jako nějaký jiný problémy, kde se předpokládá, že ten algoritmus neexistuje, že jo? Ten problém toho izomorfismu je tudíž jako neřešený. Jako proč není řešitelný, že ne? Tak jako jestliže G a G s čárkou jsou izomorfní, já jsem ten symbol nezavedl, to značíme G je izomorfní G s čárkou, že? Tak jestliže G a G s čárkou jsou izomorfní, tak z toho plyne mnoho věcí. Z toho plyne, že mají stejný počet vrcholů. Jo. Z toho plyne, že mají stejný počet hran. Z toho plyne mnoho dalších věcí, že jo. Například z toho plyne, že mají stejné stupně, což bude věc, kterou budeme zkoumat jako příště, jako stejný počet sousedů, že jo, stejný počet sousedů. A tak dál, že jo. A to je jednosměrka, to je prostě jenom nutná podmínka. Jednoduše najdete třeba, vemte si graf, který třeba, já nevím, dva grafy, které mají stejný počet hran, stejný počet vrcholů a nejsou izomorfní, ne? Vemte si tahle jako, mu se říká šesticyklus, šest vrcholů a šest hran. To je jeden graf a druhý graf, dva trojúhelníky. Jenom blázen by řekl, že tohle jsou izomorfní grafy, že? Ne? Zjistě.
A přitom mají stejný počet vrcholů, mají stejný počet hrán, dokonce každý vrchol má dva sousedy, tady, jak tady, tak tady, že jo. Ne. Proč nejsou izomorfní? Ne. No tenhle je ze dvou kusů, tenhle je z jednoho kusu. Že jo. To budeme mít, tenhle má dvě komponenty, tenhle má jednu komponentu. Že jo. Ne. Ne. To je důvod. Ne. No tak dobře, tak jako člověk do toho může, do toho vašeho programu nebo do toho vašeho uvažování může strčit ještě, že to musí být z jednoho kusu a tak dál, že jo, ne. No tak třeba můžete udělat takovej graf, třeba vypadá tahle, že jo. Abych vám ukázal takový pěkný graf, že jo, ten vypadá tahle. 10 vrcholů. To bude poslední obrázek. Deset vrcholů, 15 hran, jo. Každý vrchol sousedí se třema. A potom můžete udělat jiný obrázek, který je slavnější, daleko slavnější než tenhle ten. Tyhle jsou neizomorfní, že? Proč? Není tak úplně jednoduchý nahlídnout, že nejsou izomorfní. To je ten slavný obrázek, to je takzvaný Petersenův graf. Já studentům říkám, že když vás napadne nějaká hypotéza nebo nějaké řešení nějaké úlohy, tak to zkuste na Petersenovým grafu a s pravděpodobností jedna to nebude pravda, že jo. Prostě to je protipříklad, to je univerzální protipříklad na mnoho takových podmínek. Například, jestli se mi to, teďka si koleduju trošičku, jak já nakreslím trošku jiný nakreslení toho grafu. Doufám, že to kreslím dobře. Tak tyhle ty dva jsou, tohle ten graf je stejný jako tenhle, který jsou izomorfní. To si třeba najděte, to nejde tak úplně, to dá trochu práce, jako, že jo, prostě vypadá úplně jinak, že jo, a to ukazuje ten problém toho izomorfismu, že jo, to je prostě nějak, že prostě, že ten, je prostě proč, jako, že to není tak úplně vidět, jako, proč tyhle ty dva grafy. A přitom jako prostě ověřit, že ty dva grafy jsou izomorfní, no tak to člověk musí najít nějaký přičíslování vrcholů, že jo. Ale potom musím ukázat třeba, že tyhle dva nejsou izomorfní. Proč nejsou izomorfní? No ten argument není, protože se to tady kříží. To je jenom kreslení, že jo. To je tady prostě se zase kříží něco jiného, že jo. Třeba se nemusí křížit nic, že jo. Dobrý. Mějte se hezky. Naschledanou.